Který parchant mi navázal na prudčinku? No nic, alespoň jste mohli vidět, jakou má tenhle ten prut šedou dvojka pěknou parabolu. Oproti šedou jedničce má pevnější a výkonnější šupinkový blank a spodní očko je o průměru 50 mm. Díky tomu všemu máte možnost nahazovat do vzdálenosti až 140 metrů. A protože s novým rokem je dobrý mít i nový prut, tak pro vás e-shop Chyť a Pust připravil speciální akci. Za cenu jednoho prutu dostanete pruty dva. A k tomu prutu se perfektně hodí naviják Witchwood, který skvěle zajede do sedla Fuji. Jedná se o celosvětově žádanou klasiku, která díky svým 6 ložiskům má perfektní chod tam i zpět. A ještě si dovolím udělat jedno malé doporučení. Tyhle ty pruty Shadow 2 byly vyrobeny v limitované edici, takže pokud o něj opravdu stojíte, tak neváhejte s jeho nákupem. No a závěrem gratuluji e-shopu Chyť a Pust k získání prestižního titulu e-shop roku. Je vidět, že to tam kluci dělají opravdu dobře. Takže vám gratuluju. Zatím se mějte krásně a nazdar!